Ahoj děti, pokračujeme na straně nadepsané 3, plný čtverec, druhým cvičením. Tak otvíráme to cvičení nějaké větší a vyčtete zadání, prosím. Jak jste přečetli tu pusínku? Povídej, vyprávěj, už je jedno a piš. Povídat budeme o autobusech a tady je nějaká zastávka autobusová. Děti čekají asi až přijede autobus a pojedou do školy. Tak podívám se tady nejdříve na ten první autobus. Hm, je nad ním nadepsaná dvojka, takže ano, v autobuse jedou dvě děti. A jedna. Jo, aha. Ten autobus se zastavil na zastávce a jedno dítě je tady znaménko A, někdo říká plus, což znamená, že někdo přistoupil. Které pak dítě přistoupilo? Tyhle dvě tady už sedí, to jsou tyhle dvě, a přistoupila nám tahle ta holčička. A nyní už autobusem pokračují tři děti. No, a teď o tom napíšeme, nebo, nebo spíše doplníme tento příklad. Dvě děti jeli. Když někdo přistoupí, tak píšeme A. A přistoupila ta jedna holčička. Dvě a jedna rovná se tři. Tak jdeme na další autobus. Hm, tady jede jenom tenhle ten chlapec. Na zastávce. Přistoupilo jedno dítě, které pak ta, zase tahle holčička. Takže jeden chlapec a tahle jedna dívka jsou dohromady dva cestující, kteří pokračují tím autobusem. No a tady musíme doplnit ten příklad. Takže ten jeden chlapec a jedna dívka, jedna a jedna rovná se dvě, dvě děti jedou autobusem. Pokusíte se o ten třetí autobusový spoj? Tak si na chvíličku přerušte video a zkuste to vyřešit sami. No a porovnáme řešení. Autobusem jela je tahle ta jedna holčička a já to zrovna zapíšu. A na zastávce přistoupili dvě děti, takže přidáme jenom znaménko A jedna a dvě, no a tahle ta holčička tam sedí a tohle jsou ty dvě děti, které přistoupily a dál pokračují tři děti autobusem, jedna a dvě rovná se tři. Udělali jsme to, tak jak to mělo být, tak tady je řešení, Výborně, máme to pěkně, hotovo. No, tyhle ty autobusy jsou docela zajímavé. Bavilo vás to? Já si myslím, že ano.